Oh, no. Já jsem další videa a tentokrát tady máme další díl z Robloxu a tentokrát si zahrajeme YouTube Simulator. Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že příští týden 1. a 2. října se budu účastnit akce jménem iGames, která se koná v Bratislavě. Cena lístku je něco kolem 6-8 euro, což je se není tolik, takže pokud se vám to bude chtít, určitě přijďte. Můžete samozřejmě hodit nějakou tu fotku, podpis a samozřejmě, a když tak odkaz máte v popisku videa, všechno na tu akci máte to všechno v popisku videa, takže se nezapomeňte určitě kouknout a budu se na vás těšit. No a co my tady vlastně máme? Je to vlastně takovej tycoon, něco podobného, jako jsme měli takovej ten, jak jsme stavili ten mekáč, znáte to. Takže si tady musíme normálně claimnout nějaký ty, prostě nějaký ten plac, chápete? No a tady máme begin work, takže musíme si zapnout nějaký ten dvořič něčeho. A samozřejmě musí na to vydělat peníze, takže tady budeme dneska pořádně vydělávat pořádný keše, takže doufám, že to dneska půjde. No a co my to tady vlastně vyrábíme, ty krásy? My tady, jmenuje se to ty krásy Brofist Dropper, takže my vlastně vyrábíme momentálně Brofisty, který má PewDiePie. Na to taky to, Brofist. Taky to chápete, prostě no, to dělá normálně PewDiePie, takže my momentálně vytváříme Brofisty, OK, no takže já si myslím, že bychom to dneska mohli pořádně rozjet a budeme první tady na tomhle tom place, který budou prostě vítězit, prostě budeme mít nejvíc views, nejvíc bodů, nejvíc peněz, chápete? Ale už mám dalších 75 dolarů, koukám, že mám 155, takže bychom si mohli koupit další dropper. OK, měl by to teďko být dvojnásobně rychleji, bychom teďko měli získávat prachy, takže já doufám, že teďko budeme vydělávat peníze. A ještě předtím, než to nějak tady pořádně rozjedeme, nebo se mi načtou nějaký peníze, chtěl bych vám strašně moc poděkovat za tu vaši aktivitu u videí z Robloxu, je to vážně neskutečný, skoro u každého videa je tam přes 70 000 zhlídnutí a většinou je tak kolem 5000 lajků, což je prostě luxus, ty kráso. Strašně bych vám za to chtěl poděkovat. A by the way, pokud by tady byl přes takových 3000 lajků, jako vždycky, byl bych samozřejmě moc rád, kdybychom to normálně dneska dosáhli. A já koukám, že už jsme momentálně přesáhli 225 dolarů, takže mám 285, koupíme si další dropper, oh yeah, ty kráso, takže teďko fakt už potřebuji, oh, ježi, to zase ujíždí jak předtím, ty kráso, takže teďko už fakt už potřebujeme počkat na to, až vyděláme tu tisícovku a nebo možná počkat pětistovku, tyka já se koukám, že by septic dropper. OK, takže evidentně, jestli znáte Jacksepticeye, tak evidentně budeme vytvářet něco pro něj. Co zjadavě, jestli budeme dneska vytvářet třeba Včka, jako pro Vendaliho, pro mě, ale asi těžko, že jo. No a co to vlastně tady máme za nějaký itemy v tom inventáři, když dám jedničku. Aha! Doritos, pořádný nachos, tak si to schválně dáme. Oh, no. What? Co to sakra je? Ale koukejte, mám hustácký brejle. Oh yeah, ty krásu, hej, dobrý brejle mám. Dobrý brejle, hej, ty se mi hodně líbí, hej, to počkej, nevíte co, asi pe, tak krásně vyfotím, pe. Oh yeah, víte mi co, pe, a? Dobrý brejle, ty krásu, co tady máme druhou věc. Máme tady, jo, raketomet. Můžu střílet z raketometu. What? Nechápu. Dobře, třetí věc, co tady máme. Oh, křídla. A jak to funguje? Počkat. Halo? Počkat, když to mám držet. Oh! Tak takhle. Oh, musím se jako koukat, ano. Nice, ty krásy, můžeme lítat v Roboxu. No tak to je nice. Dobře, já tak nebudu si brát teď momentálně ty Doritos a jdeme koupit tady Jacksepticeyovo loko? What the fuck? My tady děláme pro něj oči? What the fuck? No, my jsme, tady ty oči nám vydělávají 10 keše, nebo 10 dolarů. A Brofisty nám vydělávají 5. Aha.
Nevěděl jsem, že PewDiePie je levnější. A co tady máme další nějaký věci, co si můžeme koupit? Koukám, že stěny si můžeme koupit za 50, to si dám. Další stěny za 140. A pát, jakože nějaký cestičky? Ou! Cestičky za 200. Nice! A další upgrade na stěny máme za 500, teď momentálně to nemám. Ale co tady ještě máme? Dana, si můžeme koupit Dana TDM, OK, za 500, to si pak koupíme. A za 500 buy award play button stand. Jasně, že my získáme nějaký play button, má asi evidentně silver, nebo já nevím, možná už i gold, nebo diamond, co vy víte. A pak si ho tady asi evidentně vystavíme, takže no, to bude zajímavý. No, co jsme si tady dali? What? To je nějaký ten upgrader vždycky, jak jsme dávali i minule v tom mekáči. Ale tam to bylo takový, podle mě, taková jenom brána, ale tady vidíte ty buttony? Ten YouTube button jeden vedle druhého, to je hustý, ty kráso. To je dobrý upgrade pro tu minihru. No a teďko stačí už jenom vydělat 1500 a můžeme koupit další dropper pro Jacksepticeye za 1500, ty kráso. To je docela dost, no. Takže to nějak vyděláme, zaplatíme mu to, no a budeme mít další dropper. Koukám, že se 650, teďko ty prachy už docela letěj. 925 už mám momentálně na konti, no tak to máme za chviličku. Fajn, 1800 už mám a jdem to tam hodit. Šup, máme další. Za 3000 další. Jako, kde já sakra mám vydělávat ty peníze, ty krása, to je možný, no. Co se dá dělat, takže musíme zase počkat na další peníze. Koukám, že tady už nějaký cápek zase po mně stříje raketometem. Ale... What? Jak mi padly ty ruce? Fajn, tohle to vypadá špatně, evidentně bude YouTube válka, víte vy co, prostě doma tady zažíváme YouTube válku, prostě na krev, prostě musíme bojovat, nesmíme se nechat. 3000, OK, dávám sem další dropper, my se můžeme momentálně potom hodit Markiplier v dropper, no tak to bude zajímavý, ty kráso, protože za 3500 tyho. No, to jsem zvědavý, jako co popravdě pro toho Markipliera budeme vytvářet, jo, protože pro PewDiePie máme jeho pěst, nebo brofist, a Jacksepticeye máme oči, chápu také, proč oči, bože, protože Jacksepticeye nekoukám, takže pokud to víte, napište mi to do komentářů. No a jsem zvědavý, co pro toho Markipliera, ty kráso, ten mě docela zajímá, jestli něco růžovýho, jako ty jeho vlasy, růžový, fialový, no. Jsem zvědavej. 4000 už mám, oh yeah, takže hodíme ten Markiplierův mustáž. Pravda, já jsem zapomněl ten jeho mustáž, že vždycky většinou dává ten mustáž, říká se, no. Zapomněl jsem na to, nevadí. No, nicméně má jeho oblíbenou barvu fialovou, jak to tady jo. Je to zajímavý. No, aspoň teda máme další dropper, za 3500 dalších. Já myslím, že to bude docela dražší, ale za dalších 3500 máme další dropper od něj zase, takže jo. Jsem zvědavej, co zase tady se dá vytvořit třeba potom Markiplierovi, jako jestli tam bude třeba, co by tam sakra mohl být, třeba kraj, nebo já nevím, smoš. A já se ještě předtím tady koupím takhle ty dveře, protože nechci, aby mi sem furt někdo lez, protože většinou jakoby lidi, kteří prostě chtějí jenom fightovat, tak prostě vám vezou do baráku a prostě pak se tady s váma fightějí prostě opět na život a na smrt. Chtějí vás připravit o ty prachy vydělaný tady tvrdě tou YouTube dřinou, znáte to prostě. Takže jsem si tady konečně koupil ty dveře a už mi sem nikdo nepoleze. Ha! To musím říct poprvé, že ty prachy tady už docela lítají. Jakože 4000 už mám zase dalších, OK, 3,5. A další mustáš. A tam bychom měli mít jakoby zase. Ano, koukám. Dan TDM dropper. OK, takže další charakter, který tady máme, který můžeme stavět, je od Dana TDM a ten je za 6,25. 6250. Wow. What? Další poschodí za 45 tisíc? Kde mám sakra v téhletý hře nahrabat 45 tisíc? Sakra řekněte, sakra, to, what? No popravdě, když to tak vezmem, když budu furt upgradeovat jenom ty dropery a budu jenom prostě chvilku vždycky čekat a prostě aby mi ty peníze prostě se vydělávaly, jako třeba teďko, koukejte, že prostě ty peníze docela dost rychle rostou. No a pokud budu dostat ještě dlouho čekat, tak možná těch 45 tisíc jako o tom nahrabu, no, jsem jako docela na to zvědavý. Teď jsem se docela dost vydělal popravdě těch peněz tady, takže bychom mohli zároveň koupit tady ten upgrader,
a aby jsme zase mohli dostat víc peněz celkově tady z tohohle celého. A pak bychom zároveň mohli teda koupit tady ten dropper od toho Dana TDM, aby jsme teda už měli tady co vytváří on sakra své... My vytváříme samotného Dana TDM! What the fuck? Vidíte ho tam? To je nice! Wow, to jsem opravdu nečekal. A kolik stojí tady takový Dan TDM? 50 cashů? OK. A kolik stojí takovej tady Markiplier? Ten stojí 20 cashů. Dobře. No dobře, ale koukám, že další Dan TDM dropper je za 12 000 až za 12 000, to si děláte ze mě srandu, ne? Jsou vážně teda jako nadšenej nejsem. Ale víte mi co, bereme tady tohle ten raketomet, schválně tady vystřelíme po támhle tom cápkovi, čau! Já si je trefím, co? Jseš moc daleko, tak nic no. Během té chvilky, co jsem tady jen tak něco mluvil a koukal jsem se tam, tak jsem viděl 5 000. Vážně? Jak to sakra nejde teďko rychle, koukejte na to. What? Ty peníze tam fakt jenom jak je na běžícím páse, bože, už nebudu zase vůbec mluvit. No tím pádem, jak to vidím, tak za chviličku fakt budeme moct koupit ten dropper od toho Dana TDM za 12 000. Protože těch peněz, koukejte na to, 11,1 000. Jenom abyste věděli, co to tam vidíte nahoře vpravo, koukejte se, počkejte, já to trošičku oddálím. Tady nahoře vpravo to můžete vidět, kolik máte momentálně peněz. Vypadá to evidentně, že mám nejvíc peněz ze všech teď momentálně. No a já to popravdě už můžu jít koupit, protože mám 12 800. A to pořád je, potřebujeme na to, abychom mohli mít další dropper, jo. A pak to tady teda máme za 17 000 je další dropper od toho Dana TDM. A Golden Play Button za 25 000, to je další evidentně upgrader. OK, takže my můžeme získat Golden Play Button za 25 000 dolarů. Sakra, kde mám sehnat 25 000 dolarů, abych získal svůj vlastní YouTube button? Goldovej. To bych fakt jako zaplatil 25 000 dolarů a dejte mi to sem rychle. Já jakož teďko ty peníze vážně teďko jedou fakt jako na tom běžící páse, jak jsem před chvilkou říkal. Tak mám takovou chuť prostě si to tady trošičku zvelebit, jakož těch peněz fakt tam lítá jak o 106. OK, takže si tady koupíme světla, máme to nějaký víc osvětlenější. Pak si koupíme tady YouTube crates za 1000. Dobrý bedničky za 1000, dobrý. A co tady třeba máme, můžeme si koupit Dana TDM za 500, OK. Koukejte na něj, dobrý Dan TDM, wow, taky Robloxák, ne? Dobrý, ty krásno, nice, ne, už jsem zase někdo chce letět, chtěl mě zase někdo zabít, bože můj, proč? Kolik mám ještě, 3000, bych si mohl koupit buď tady, Award Play Button Stand, tak si to koupíme. Purchase Play Buttons to unlock more buttons. Takže za 25 000 můžu mít Silver Play Button, jak tady koukám. Tím pádem nechápu, protože mám Golden Play Button Upgrader. Aha. Nevadí. Dobře, ještě 2,5 000 mám teda tady Weapon Stand. OK. Takže za nějaký peníze si tady potom můžeme kupovat různé zbraně. A opravdu rozjet pořádnou YouTube válku, ty kráso. Tak to půjdem, ty kráso, to já se na to těším. Budeme bojovat úplně strašně. Koukám, že se mi tady zároveň odemkli další dropery. I ten Gamer TV hairdropper. Hairdropper! Sakra, nechci, aby mi tady lítali nějaký vlasy. Foj! No já si fakt jako místo toho radši koupím tady další dropper. Za 17,5 000, za 17,2 000. Ty krása, ale těch peněz už fakt jako vážnečko platí. Já tomu věřím. Teď koupíme potom ten Golden Play Button Upgrader a už potom budeme mířit na tady ty poslední dva dropry. Teda nevím, jako pokud se mi třeba otevřou další dropry, tak třeba vezmeme ještě další dropry. A pak už budeme víc a víc zvelebovat tady náš YouTube house. Golden Play Button, yes. Dobrý gold buttony, nice. Takže další, pozor. Pořádnej fight tady. Co? Na mě si neskoušej! Vůbec! Tady vůbec nic takového nebude, že tady mě ze zadu prostě vylezeš a mě budeš fláknout tady nějakým svým mečem.
chápete? My jsme teď už fakt jenom počkat tady na ty poslední dva dropry a pak budeme mít peněz úplně strašně moc. Nechce se mi tomu věřit, protože jsem až takhle došel na takovejhle vrchol. Že prostě během chvilky máte 8000, už mám 11 zase na kontě, vážně, prostě. Ty peníze fakt lítají o 106, úplně, to je neskutečný. 40 000 na kontě, ty kráso, během chvilky. Vážně, za chviličku budeme fakt moc koupit další patro. Ty peníze fakt tady lítají, fakt jak... já vím, furt se opakuju, ale ty peníze tady fakt úplně lítají. Takže kupujeme další dropper. What? EGTV hairdropper. Jasně. Vyrábíme momentálně vlasy. Jo, dobrý. Fakt super, ok, ale potřebujeme teda za 41 000 ještě další dropper. A nevím, jestli potom náhodou nebude ještě nějaký upgrader. Podle mě by měl být upgrader, ale nevím. Spíš možná asi nebude, protože tady budou jenom dva dropery a pak už jako tady moc místa jako nezbyde. Jedině, že by se nám tady objevil tady v těch místech nějaký kolečko zase, nějaký upgrade, ale to pochybuju, no. Je! Yeah! Počkat, kde mám raketomet? Hej, já dvojku dávám a nemůžu mít raketomet, to fajn, já se nechám zabít. Pohodka, jo, dobrý je to. Takže teďko beru raketomet, kde tě mám, kamarádko? Halo? Kde seš? Chci tě zabít? Kde seš tamhle? Čauko, kakauko. Umíráš, už jsem ti ustřelil ruku. Tak pojď, dělej. Ježišmarja, já jsem si ustřelil raketomet. What? Co tady děláš, bože? Tak jsem teďko fakt zvědavej, jestli budeme mít vážně už jen ten poslední dropper, ale takhle. Dávám jsem dropera. A popravdě teď už opravdu nemůžeme vydělávat víc peněz, než jako je možno teďko. Takže teď už opravdu budeme jenom upgradeovat náš YouTube barák. Jsem na to docela zvědavej, co všechno tady budeme moct postavit, protože dropy už stavět nemůžeme, to je docela škoda. No nevadí. Ten přísun peněz, který momentálně tady máme, tak to je fajn. Takže za 8000 nějaký první věci tady, hele, za 25 000 můžu ten play button, ale to teďko nechci. A conveyor, to ani nevím, co je. Oh, další dropry, jo! A ne, říkal jsem, že teďko dáme nějaký ty věci kolem toho. A dáme si tady třeba, hele, nějakej. What? Co to? Čemu to sakra je? Další věc je tady grappling hook. Jasně. To je taková ta věc, kterou prostě kam vystřelíte a můžete se k tomu takhle krásně přitáhnout. Jo. Nechápu, k čemu je to tady, ale dobře. A rainbow blaster. Wow. Oho. To vypadá dobře, to je dobrý samopal. Můžu střílet, já myslím, že si jdeme asi zabojovat. Tak nevadí, co tady máme dále, ty kráso. OK, Rainbow Omega Sword. Jo, to je tady ta věcička, dobrý, tak pojďte, jo. Teď tady budu útočit já, ne, už tak potom tam za nima zajdem. Blue Steel Katana, Blue Katana? OK. Já mám rád katany. Já miluju asijskou kulturu, takže... Jo, já budu používat katánu, a zde mám ještě další bombastic katana. Jo, tak já myslím, že budu používat asi tady tu. To je lepší. Tak jo, koupíme teda ten další dropper za těch 35 tisíc. Koukám, že se další dropper můžeme kupovat za 46 tisíc. Děláte si ze mě srandu. Jako kde já mám sakra na to brát, že tady prostě musím čekat vždycky půl hodiny a pak něco kupovat, zase další dropper, ale tak OK, no. No tak se na to zvědavý, týká se za 48 tisíc, další dropper, yes, a měl by to být vážně už poslední dropper, jestli tady ještě naleznu nějaký dropper, ty kráso.
tak to tady asi rozmlátím. Hele, silver play button, berem, dobrý, haha, dobrý, takže máme silver play button, aspoň nějaký. Play buttons unlock more buttons, ale furt mi to tady neukazuje žádný jiný. No dobře, takže momentálně evidentně teďko budeme šetřit na další poschodí. Takže jo, 45 000 mám za chvilku, no ale nejvtipnější na tom je to, že já tady furt jenom koukám, jak všichni se tady mydlej do kolečka, furt jenom tady zabíjej, to nechápu prostě, a já tady vydělávám peníze. Jo, já tady prostě vydělávám prachy a teď tady jdeme momentálně koupit do další poschodí. Teleporter. Nice. Co teda můžeme šišmere takových peněz? To si děláte srandu. Takových peněz na utracení. A jak tak koukám? A to jsou všechno momentálně jenom jakoby nějaký upgradey, kdybychom tam třeba chtěli jakoby upgradeovat jakoby náš celý ten barák. Ale kdybychom si tady tohoto chtěli jakoby udělat, jakoby bychom to měli přímo YouTube barák, tak tady si stačí koupit tady ten YouTube stand za 30 000. A tady to jsou už jenom nějaký zbraně, koukám. Hele, tady to je zdarma. Čtyřka? Budeme máme kamaráda, ne? What? Takovej Dan TDM tady je zdarma. Nice. Tak super, to se hodí. Na duštěřku teda nechci. Nebudeme sečko brát Dana TDM, aby tady nám les zaprdelí. Nicméně, jediné, co teda potřebujeme, tak potřebujeme tady ten YouTube stand a pak potřebujeme už dodělat... jsem to nechtěl. Pak už jenom potřebujeme, vezeš tam, super. Wallframes a tady tohoto, YouTube sign. A to je všechno, popravdě pak už nic jiného, jakoby nepotřebujeme dávat, protože to jsou všechno upgradey, kdybyste se chtěli jakoby dál hrát. A to mi momentálně dál nechcem, protože už nemáme čas. No dobře, za 33 000, teďko dáme něco koupit nahoru. Buď tady ten YouTube sign, anebo bychom mohli, za 30 000 koupíme tady ten YouTube stand. Počkat, to je nějaký další velký upgrade. Markiplier. Za 20 000 nějak Vanose, Jacksepticeye, PewDiePie. Okay. No dobře, no tak to se asi potom něco rozhodneme, já si koupím PewDiePie, protože PewDiePie, já to neumím. Ne, já to neumím. Mám přes 50 000. Nice. Já to vidím na ten gold button. Jo. 100 000 na diamond play button. 100 000, ale budeme mít ten diamond play button. OK, jsem rozhodnutý to podstoupit. Chci ten diamond play button, jo. Tak jsem na to docela zvědavý, co poprvé tady momentálně můžeme koupit, jakoby prostě pro nás, jakoby přímo, no víte co. Vždycky vezmu toho teleportéru, jo, vždycky, ty krása, OK. A koupíme teda YouTube sign. Jenom takhle YouTube sign, nic víc, za 20 000. To jsem těch 20 000 mohl využít jinak, koupit nějak líp, ty kráso. Dobře, Wallframe za 42 000 a 500. No dobře. Další věci. Já jsem si dávno myslel, že bude jako konec. Moji země chtějí fakt jako úplně tady vyžímat všechny peníze, to není možný tohleto jako. Jako... What? Nechce se mi tomu věřit, ale mám 108 tisíc. Wow! Bereme diamond button, yes! Wow! Nice, wow. Vypadá docela dobře. Nicméně, a já si myslím, že bychom to tím pádem mohli asi dneska ukončit, protože jelikož tady už máme jenom takové věci, jakože taky ty serpentičky, jakože aby jsme si postavili střechu, aby jsme si postavili nějaký dekorace na stěny a okna. Jako jo, mohl bych tady čekat další půl hodinu, abych si na to vydělal, ale jak už jste mohli před chvilkou vidět, je momentálně půlnoc a já už jsem docela dosekou utahanej, takže já bych to pro dnešek asi ukončil. Spavneme si tady dneska mýho Dana TDM, tady mýho kamaráda. Koukejte na něj, kouká, no. Nicméně, já se doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě hoďte like. A mě popravdě tyhle ty tajkny strašně bavěj, jako popravdě, abych řekl, jako
hodně mě baví ty krásy, takže já budu moc rád, když se vám budu takový detailně líbit taky a určitě napište do komentářů, že se vám líbí, pokud se vám samozřejmě líbí, pokud se vám nelíbí, tak se tam napište, že se vám nelíbí, že chcete něco jiného, že chcete nějaký jiný styl, třeba z Robloxu, ale takový jo. Takže jo, to bude všechno, já se vám těším u dalšího videa a čus!